Kývanou, tady Albert Záruba a Petr Vichnar. Nyní nás čeká sveřepý boj mezi Českou republikou a Ruskem. Hazování vyhrává ruské mužstvo. Střílí puk z místa před brankou. Tým Ruska má puk pod kontrolou. Jeden na jednoho. Střílí zápěstím. Opět střílí. Posílá puk dál. Puk popadne Rusové. Tým České republiky s pukem. Střílí puk na bránu. Tým České republiky je u puku. Další zákrok. Tým Ruska má kotouč. Tvrdě napálil puk. A tohle taky chytil. Opět chytá. Tým České republiky má puk. Skvělá rána. A je tam, to byl Anglický gol. České republiky na nikoho nečeká. Tihle chlapci vědí, že když chtějí vyhrát, tak nemohou ztrácet čas. Tak na co dočekali? Střílí puk na bránu. Přes střed. Malkin. Tvrdě střílí z přihrávky. Rozhodčí ponechává výhodu. Úder bokem. Červenka se zmocňuje puku. Drží se mantinelu. Pálí. Neprošlo to. Zblokovat střela. Střelil puk z místa před brankou. Červenka a další střela. Je vyloučen za podražení. Tým České republiky má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí udržovat jednoduchou taktiku, mířit na branku ve chvíli, kde mají v útočném pásmu hodně mužů. Newbery si teď zahraje s pukem. Offside. Akce opět začíná. Marko vyhazuje puk ven z pásma, rozhodčí bude vyloučovat. Bude vyloučen, zadržení. Hazování vyhrává Česko a tady je pasman, který stále čeká na svou první střelu na branku. Střílí! Tým České republiky se zmocnil puku. Celil pořádnou ránu zleva. Češi mají puk. Vypálil puk. Díky brankáři je vyrovnání stále na dosah ruky. Puk je pryč od branky díky dobré defenzivě Pueleta. Newbery výjíždí z branky za pukem. Dva na jednoho. Pálí zvoje. Pacman, další zákrok. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává ruské mužstvo. A tady je Pacman. To je a střílí gól během přesilovky. Brankář teď dostal pořádnou lekci, to je pravda. Takové góly se vidí málo kdy. Tým Ruska si drží puk. Dva na jednoho. Jede po straně. Posílá dělovou ránu. Obrana blokuje střelu před brankou. Malkin jede s pukem. Rozhodčí ponechává výhodu. Malkin dostal trestné minuty za hákování.
České republiky. Má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze dvou, nyní je čeká další šance. Hazování vyhrává Česko. 71, 2 minuty zahákování. Tvrdě střílí z přihrávky. Brankář drží puk moc dlouho. Takovéhle ráně by si měl zkontrolovat zuby, jestli je má všechny. Dobrý obraný zásah. Je volný. V rohu. Tým České republiky využívá své přesily a vyvíjí na protihráče silný tlak. Klaxon troubí, třetina je u konce. 2-0 je současný stav a čeká nás pauza. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává Česko. Dává gol! Ovečkin se dostává ke kouči. Rozhodčí bude vylučovat. Znovu zápsa. Je vyloučen. Zahákování. Ruska si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí si jim sebevědomí a budu mít větší naděje při dalších přesilovkách. Zachytil puk. Tým Ruska má puk pod kontrolou. Ostrá rána. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Bude se vhazovat. A potom zůstává na holi Mapkin. Sledujeme Marchmenta, kterému se doposud nepodařilo trefit bránu. Dělovka na branku. Dává gol. Na začátku druhé třetiny posilují už tak značný náskok. To je opravdový talent. Mám dojem, že ten hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gol. Ve středním pásmu přebírá soupeř. Pálí! Gól! Za Zbyšek si mu povedl v podle skórovat. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování vyhrálo Rusko. Bez středu. Přihrávka zachycena. Rychle poslal puk na bránu. Zachytil puk. Jeden na jednoho. Backendová střela. Plekanec má kotouč. Plekanec posílá puk rychle dál. Znovu zásah. Tým České republiky má puk. Podržel puk moc dlouho. Puk bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává ruské mužstvo. Vrací se za svou branku. Posílá puk dál. A tohle taky chytil. Brankář podržel puk. A máme tu hazování.
Hazování vyhrálo Rusko. Marchman získává puk. Jeden na jednoho. Rychle pálí. Dává gól. Jsme v polovině druhé třetiny a ještě je čeká hodně práce. Hazování pro Sobotka. Pálí na bránu. 2-1. Už střílí na bránu. Zablokovaná střela. Další střela. Zákrok Newberryho. Tým Ruska s pukem. Tým Ruska má kotouč. Za brankou. Rozhodčí ponechává výhodu. 1-1. Střílí! Bude vyloučen za podražení. Tým České republiky dnes dobře využívá svých přesilovek, Petře. Ve dvou ze tří dali gól a teď čeká další možnost. Nebojí se během přesilovky zvýšit tlak a díky tomu mají takový úspěch. Zastavil přihrávku. A drží puk moc dlouho, bude se hatovat. Sudí dává signál pro vhazování. Vhazování vyhrává ruské mužstvo. Střílí puk na bránu. 2-1. Dělovka. Máme tu další střelu. Stojí sám před brankou. Střílí puk na bránu. Rusové mají kotou. Markov vyhazuje puk z pásma. Máme tu konec další třetiny. Skóre ukazuje 5-1 a před námi je přestávka. Připraveni na vazování. Tým České republiky tentokrát nemá v přesilovce štěstí, ale dnes zatím proměnili dvě přesilovky ze čtyř. Rozhodčí bude vylučovat. Byl sažen. Rychlá střela zleva. Tým České republiky se dostal k puku. Je vyloučen. Zahákování. Tým České republiky má zatím v přesilovkách celkem úspěch a teď čeká další příležitost. A potom zůstává na holi Malkin u popady Rusové. Funk je pryč z pásma díky dobré obrané práci. Malkina prudce pálí. Puku se zmocňuje Česká republika středem. Cílí puk na bránu. A je to gól a ke všemu hat-trick. Hazování pro Sobotka. A tady je Michálek, který má v dnešním utkání zatím jednu střelu na branku. Pálí z voleje. Připravují se na vazování. Češi opět vyhráli vazování. Střílí puk na bránu. Tým České republiky jede s pukem. Tvrdě střílí.
vyrovnání z přihrávky. Sobotka se zmocňuje puku. Akce opět začíná. A potom zůstává na holi Daciuk. Přihrávka zachycena. Pálí zvoje. Rusové mají kotou. Newbery ho vychytal. Michálek. Prudká rána. Zblokovaná zcela. Markov. Zachytil puk. Markov. Střílí. Jeden na jednoho. Je volný. Střílí puk z místa před brankou. Posílá puk dál. A tohle také chytil. Míří a rychle střílí. Hemský. Jeden na jednoho. Ve středu. Frolík. Střílí na bránu. Rozhodčí je připraven hodit puk. Vrací se za svou branku. Jeden na jednoho. Nezvládl přihrávku. Přes střed. A vidíme únik. Dva na jednoho. Takhle vyštouknul puk. To je skvělá defenzivní práce. Dva na jednoho. Rychle střílí. Znovu rána od... Tým Ruska se zmocňuje kotouče. Posílá prudkou ránu. Další pokus. Tým Ruska a puk krouží kolem branky. Otočka kolem brány. Dva na jednoho. Už se blíží k brance. Stojí sám před brankou. Další rána. Dva na jednoho. Šance. Vypálil na bránu. Jasu! Jeden na jednoho. Cílí puk na bránu. Nedokázal přihrát spoluhráči. Předvádí tvrdou střelu. Tým Ruska sebral puk. Pálí! Poláka. A kotouč má Rusko. Ztrácí kotouč. Posílá puk dál. Skvělý gol. Jsem hazovat. Hazování skončilo úspěchem pro Balkin.